Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 62. Začneme prvním cvičením, což je slovní úloha. Slovní úlohy vy znáte a umíte je řešit, tak na vás čeká samostatná práce. Prosím, přerušte video, vyřešte samostatně, no a potom si porovnáme řešení. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. Nyní je řada na mě, abychom si to mohli porovnat. Přečtu si zadání cvičení. Prohlédni si obrázky. Přečti a vyřeš úlohy, graficky je znázorní, vybarvením a škrtáním mincí. Zadání, slovní úlohy. Pavel si v restauraci objednal risotto, hovězí polévku a dvě deci neperlivé vody. Dva decilitry. Kolik korun celkem zaplatil? Tak, otázka. Aniž bych moc o tom přemýšlel, i hned pravítko a potrháváme. Kolik korun celkem zaplatil? Tak, teď se dáme do vyplňování zápisu. Takže risotto, ale tady není vůbec jeho cena, ale tady v úvodu bylo prohlédni si obrázky a to je myšleno tady nahoře. Tak, já si to dám takhle dolů. Jo, abych to mohl. Tak, risotto, 50 korun. Potom hovězí polévku, hovězí polévka, 30 korun. A ještě potom měl k pití. Dvě deci neperlivé vody. Neperlivá voda, ale pozor, dvě deci. 8 korun, takže 50, 38. Tak, budu si to pamatovat asi, ano. Rizoto. Za kolik to bylo? 50. 50 korun. I s jednotkama, když takhle jsou. Polévka. 30 korun. to byla ta hovězí, tady nahoře to bylo. A voda, 8 korun. Tak. Takže, co máme počítat? Celkem zaplatil. A celkem 50 plus 30, tady jednotky nebudu nikde psát, je to další příklad, plus 8, aby se mi to tam vešlo. No a můžeme si pomoci. Zázorněním 50, 10, Hmm. Můžeme si pomoci s názorněním. 10, 20, 30, 40, 50, plus 30, 10, 20, 30, takže to je 80. A teďka 8 jednotek: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 rovná se. 88. Osm. No a zrovna půjdu do měšce. Pozor, tady jsou 10 koruny a 20 koruny. Ne, 10 koruna tady je jenom jedna. Takže z 80 složím z 20 korun. 20, 40, 60, 80 a 8. Jo, to musím dělat 5 korunů a 1, 2, 3 koruny. Třeba takhle. Výborně, takže to mám i znázorněno a vracím se kam? K otázce, kolik korun celkem zaplatil? Takže odpověď, Pavel celkem zaplatil 88 korun. Tak odpovídám, na začátku věty velké písmeno, ale ono je to také jméno, Pavel... Pavel celkem celkem zaplatil pozor ti za pla Pavel celkem zaplatil 80 os korun jednotky koruny. Tak, výborně, pravítko schovám, podívám se na řešení. 50, 38, výborně, 88 znázorní, tady mám stejné, tady jsem vybral jiné jednotky, Pavel zaplatil celkem 88 korun, tak já jsem jenom přehodil tady ta dvě slova, jinak to mám stejné. Bezva, a jak to máte vy? Taky tak, no tak to jsem rád.